Tak už na něho čekáme, na chlapečka. Takže čau lidi, já vás vítám u ne speciálního videa, ale děkovacího videa za 900 odběratelů se speciálním hostem. No a dneska si dáme zápas s Hawkem. Vy ho určitě znáte z YouTube, řekl jsem si, že bychom mohli trošku poměřit síly, takže dneska se ukáže, kdo je lepší FIFA hráč. Hádám, že neuvidíte žádný tryhard, protože jsme se domluvili, že si zahrajeme jenom for fun. Protože myslím, že by to mohlo být pro vás zajímavý, takovej menší souboj dvou youtuberů. Teda ne, že bych se považoval za youtubera, to ani náhodou, ale vy víte, jak to myslím. Měli jsme spolu volat přes nějaký TS-ko, bohužel to nevyšlo, protože k tomu nemá podmínky. Ale já doufám, že nahrajeme ještě nějaký zápas, ve kterým už bychom mohli slyšet ten jeho krásný hlásek. No a domluvili jsme se na tom, že si zahrajeme jeden zápas v Ultimate týmu proti sobě, takže toto je můj tým, za který já budu hrát. Já vím, není to nic extra, ale je to takový pěkný základ, s kterým už se dá pracovat. Zároveň taky vím, že Hawk měl Cristiana Ronalda a prodal ho, takže určitě si postavil už nějaký o dost lepší tým, takže já jsem zvědavej, s kým na mě vyrukuje. Tímto videem bych vám chtěl taky trošku poděkovat za to, že jsme překonali těch 900 odběratelů. Je to další velký milník, který jsme zvládli, no a příště už nás čeká jenom ta tisícovka. Takže já doufám, že vás moje videa budou bavit i nadále a že prostě pořád porosteme. Teďka už se jenom pěkně usaďte a užijte si zbytek tohoto videa, v kterým doufám, že bude strašně moc akcí, doufám, že to bude pěkný zápas, doufám, že to nebude nuda a doufám, že si ho pořádně užiju. Tak už na něho čekáme, už tam má pozvánku. Je tady Hawk.cz lidi, epík. A jdem na to no teda, co má on za tým, já vím, že prodával Ronalda. Ty kokos, to si děláte srandu, ne? 85 celkový hodnocení, golman De Gea, na hrotu Auba. Jo, tak to asi pěkně dostaneme, no. To asi pěkně dostaneme, ty vado. Tak fajn, musíme tryhardit. Musíme prostě vytryhardit tady tu výhru. A máme rozehru, super. Šumte, jo, úplně mu dám, úplně určitě. Jsme pomaličku takhle. Ježišmarja. No a už je to tady, jo. Ztratili jsme míč. A on půjde dopředu. Pár klíček a mám gól bez tak. Ty vado. Hlavně dneska jsem se ani nerozehrával před zápasem, protože jsem totálně nestíhal. Takže toto je můj první zápas za dnešek, tak uvidíme, jak to půjde. No ale tak jako toto už vypadá zajímavě. Ježíš, no tak to už nevypadá zajímavě. To už jsem podělal totiž. Dobrý, měli jsme výhodu, ale získali jsme balón zpátky. Rozhrám na krátko samozřejmě. To je prostě základ, rozhrávka na krátko. Jo, ale tak když budu takhle přihrávat, tak to asi ta výhra nepůjde, no. Naštěstí David Luiz vzadu, to je jistotka. I když vlastně s tím hraju první zápas s Davidem Luizem. Ježíš, já jsem špatnej, to si děláte srandu. No, Leno, naštěstí Leno vychytal. Nevím, kdo mu to tam střílel, nějaká čtrnáctka. A teďka, jestli mě dá gol z nůžek, tak to je... Já to říkal, on vždycky dává při rohu nůžky, vždycky, a fakt to tam šoupnul. Já to říkal. Mkhitaryan. A tak to bylo přesný, jak od mé babičky, ty jo. Konečně jsem měl nějakou šanci a on to přihraje takhle hrozně. Teďka už ho nastartoval ten jeden gól a už se vezu. Už ti hráči prostě nemají takovou motivaci najednou. No, pěkný pas. Bernard, pojď. Já jsem to úplně podělal, ty vado. No, pojď. Proč to nevystřelil? Já to drtím to tlačítko. No a teď udělám toto. Ježíš, já si to kazím sám úplně. Offside. Pane rozhodčí, to byl offside. Jak pozdě to mává, tyjo. Zmetek, má bez tak podplacený všechny. Ježíš, on to věděl. On to věděl. Tak to jsem si zase podělal sám, no. David Luiz. Pojď. Leno, borec. Leno je borec. Já prostě musím nakrátko, to jinak nejde. Já když to nakopnu, tak to nikdy nevychytám tou hlavičkou. No dívejte, jaká kombinace, ale nikoho nemám ve vápně. Možná teďka... Ne, De Gea, proč to De Gea hlavičkoval?
Myslíte, že by to byla malá dom, kdyby to chytil? Ježišmarja. Pogba. Leno zachránil, dobře. Já snad nemám ještě ani jednu střelu na bránu. O, Leno, může to chytit do ruk, dobrý. Byl to takový divný odraz, trošku. Já mám fakt smůlu na tady toto. Já prostě nedostanu ten míč vůbec dopředu. Já potřebuju trošku ho podržet na těch kopačkách. Ale já ho vždycky rychle hned odkopnu a ztratím ho. Poločas, tyjo. No, zatím z mé strany úplně bez zuby, jako. Já neměl ani jednu střelu, na tu střelu na bránu, on jich měl 5. A držení míče, že vedu 51%, tak to se divím. To se mi úplně nezdá, ale teďka se musím vyhecovat, tyjo. Přece mu to jen tak nenecháme. Jorginho? Co to bylo za přihrávku? No a ještě, tak Morata. To bylo po výhodě, co? Kruci, to je škoda. Gündogan, pěkně. Ten je taky snad poprvý umíčené za tento hru, za tento zápas. No, Miki. Já to musím ještě posunout, i když o tom věděl. Zkusím vystřelit. Letělo to vedle, že? To bude odkop jenom. Ale první střela vůbec, celkově. Paul Pogba zprava. Dobrá klička. Dobrý potažení, tyjo. Leno musí vyboxovat. Podařilo se mu to naštěstí, ale co to bylo zase za přihrávku? Tady toto. Jo, ne. Není to 2-0. Leno zase drží. Jo, to nebyl ani rožek, jo. To takhle Auba překopl. OK, fajn. No, fajn. Zkusíme mu to vrátit na toho stejného. Prostě tam nedoletí. Já fakt nevím, jak na něj hrát. On má tak dobrý hráče, že mu držou tu pozici. A nepronde to tam vůbec. O, jako když si dávám takovéhle krátké přihrávky po zemi, tak on to vychytá. Vždycky. A když to zase nějak nakopnu, tak to obránce vychytá. A teďka Kevin De Bruyne do tyčky. To jsme měli jenom se štěstím, že to nespadlo do té brány. Mkhitaryan. Proč? Proč to přihraje takhle idiotsky? Já to natáhnu, aby to prostě nakopl dolů na toho spoluhráče a on to přihraje prostě jenom tak málo na toho Moratu tam, že jo. Ach jo. Ale David Luiz, tyjo, to je dobrý obránce. Říkám, mám s ním teprve první zápas, ale sedí mě v té obraně tam. Odebírá prostě skoro každý míč. Morata. Ale já to chtěl doprostřed na Moratu a on to dá takhle dolů. Vážně. To by tam byl úplně sám prostě. Já mám smůlu. Pogba. Hlavně, ať nevystřelí. Vystřelil, ale vedle branky těsně. A tady to musím vykopávat, protože on by mě to vychytal. On by mě to vychytal, ten balon. Takže Morata za Arnautoviče. Nebo naopak. A Lanzini za Mkhitaryana. Meky je fakt nahoře úplně ztracený. A ještě Herreru za Jorginho asi. Zkusíme to takhle a dáme útočnější fotbal, protože i kdybychom to měli prohrát nějakým větším skórem, tak já si chci aspoň jenom vystřelit na bránu, panebože. A teďka musíme ubránit ty jeho nůžky. Tak ani nůžkama teda do toho nešel, ale letělo to těsně nad tu branku. Já si tady dám ultra ofenzivní a jdem na to. Teďka jsme trošku přečísleni, no vzadu, to je jasný, když jsme dali tak útočný fotbal. Zblokovaný ještě Leno! Ne. 2-0 v 80. minutě. Ale muselo to přijít. Měl neskutečný tlak na bránu celý zápas. A já jsem se ani jednou neprosadil zatím. Do tyčky. Vážně? Ježíš, to je smůla. A nevím teda, co ten jeho De Gea dělal tak vepředu. No a teďka mě toto. Já mu nebudu dávat ten gol, to je srabský. Jestli mu ho dám teďka Gündoganem, což nedám, tak to už bych bral, ale jak byl vyběhnutý, to by nebylo ono. Pojď! De Gea chytil. Ale probudili jsme se. Poslední 4 minuty zápasu jsme se probudili. Bohužel ten zápas už bude končit, takže je nám to totálně k ničemu. André Herrera. Gündogan. Já zase to Davidek chytil. Pěkně na Gündogana. Tyčka. Už druhá tyčka. To si děláš srandu. A to byl offside, ne? Prosím. Prosím, že to byl offside. Tak ne, tak Leno musí. Tak nemusí, protože si ze mě dělal plnou srandu už. Ach jo. To je hajzlík, to je... Já ho nesnáším. On prostě i tím dechem mě vyběhne na tu půlku. To je zmetek.
Poslední minutka nastavení, no a budem končit, no. Ale tyjo, užil jsem si to, fakt jsem si tady ten zápas užil. I když z mé strany byl úplně šíleně špatnej. Musím uznat, že Psojedy FC byly prostě lepší než Team Nick, no. Co se dá na to jinýho říct? Když se mrkneme na statistiky, máme střelu na bránu. Ale to se mi úplně nezdá, protože jsme podle mě měli aspoň 2 střely, ne? No, to je jedno. Prostě statistiky ve FIFA kolikrát nefungují. No ale když se podíváme na Hawkovy statistiky, tak to je trošku jiný level, no, s těma střelama na bránu. To jsem měl štěstí, že jsem dostal jenom 0-2. Ještě tady hodnocení hráčů, to by mohlo být taky trošku zajímavý. Jak to tady je? No 6,7 průměr asi u všechno. Nějaký sedmičky, takže asi 7 průměr. A u něj, u Psojet, taky nemá nějak extra hodnocení dobrý, jenom u toho De Bruyneho a u Aubameyanga. Jinak taky má docela průměrný, no. Ale fakt jako říkám, viděli jste sami ten průběh zápasu, jak jsem totálně dostával, takže na tady ty statistiky se nedá moc spolíhat. Já doufám, že když proti němu budu příště hrát, a doufám, že proti němu budu příště hrát, takže se nějak předtím rozehraju, protože necítil jsem se vůbec ve své kůži a myslím, že to mělo taky trošku dopad na to, jak jsem hrál. Taky chci Hawkovi poděkovat, že si tento zápas se mnou zahrál, protože sleduju ho na YouTube a je super si takhle poměřit svoje síly. Kdybyste náhodou Hawka neznali, tak je to taky český YouTuber, který natáčí FIFU, převážně Ultimate Team, takže určitě budete mít dole v popisku videa klasický odkaz a můžete se na něho podívat. Jinak vám chci strašně moc poděkovat za to, že jsme přesáhli těch 900 odběratelů. Doufám, že to ještě poroste tady to číslo. Doufám, že do měsíce třeba dáme 1000, protože mám vymyšlený fakt super speciál a chtěl bych vám ho ukázat. Tak jak jste si určitě všimli, tak jsem posunul celý stůl a trošku webku, aby jsme už tam neměli tu blbou střechu. Takže takhle vidíte to celý za mnou, tak mě hoďte prosím do komentářů, jestli je to lepší takhle, nebo jestli se vám to líbilo víc dřív. Já doufám, že jste si tady toto video užili, doufám, že ho oceníte lajkem. Pokud jste si ho neužili, tak samozřejmě můžete tam dát ten dislike. Budu rád za každý komentář, odběr, sdílení, znáte to. Užijte si pěkný zbytek dne, no a zatím čau týme. Open your eyes and see.